Dámy a pánové, jelikož je zítra oficiálně Halloween, rozhodl jsem se, že po roce si dáme nějaký ty strašidelný videa. Omluvte můj hlas, jo, jsem ještě trošku nachcípanej. Budu moc rád, když tady dáte like, abyste třeba vylečili moji nemoc, ale ne, to se samozřejmě nestane. Každopádně, jo, like mě potěší. Dnešní video je sponzorováno hrou Shakes and Fidget, o které se dozvíte víc v další části videa. Jdeme se podívat na dnešní první horror film, který se jmenuje Don't Look in the Mirror, což znamená nekoukejte se do zrcadla. A začíná to, ok, podívej se na mě. Podívej se na mě. Hudba nám začíná takhle z hurta hned na začátku, ale zatím mi to nepřijde strašidelný. Prostě je kartonová nějaká věc. Možná zrcadlo schovaný. Jo, ne, počkej, ne schovaný. To je celý už od začátku zrcadlo. Okej, tak jo. Já doufám, že se, dáme pánové, nebudeme dneska moc bát, jo. Ne. Okej. Je tam zrcadlo, který má na sobě napsáno zadarmo, ta zrcadlová plocha, do který se doufám nebudeme koukat, ale docela pěkná slečna, jo. Vypadá to, že jdeš se mnou domů. Ok, tak jo. Ok, jdem se, dámy a pánové. Mám z toho trošičku strach, abych vám pravdu řekl. Dlouho jsem nebyl zvyklý koukat tady na ty videa. A platí klasický pravidlo, že se nemůžeme koukat pryč. Ok. Podívej se na mě ďábelským šeptem a... počkej. Počkej. V tom zrcadle ona se směje a... jo, seš krásná, no já vím, že seš krásná, ale... ale nemusíš být takhle egoistická. Ne, ono jí to posedlo. Ono jí to posedlo, to zrcadlo. Ježiši. Začíná to být malinko divný. Nevím, proč se takhle směje. Pitomně. A podívej se na mě. Ježišmane, to je jenom egotrip, jo. Egotrip ve třech minutách tohle. Tak ukáž. Jo, prostě se češeš. To má být smutný. Ok, zaslo zrcadlo. Co? Hele, telefon. Ježíš, ona se, ne, dáma parve, ona prostě se třeba češe týden takhle, že jo. Ona je tak posedlá, že nemůže přestat se česat a ne, třeba nepotřebuješ jíst nebo tak, ne? Ok, jsem zvědavej. Jo, už jí to asi štve trošku. Máma je doma. Ale ne. Ok, proč mi neodpovídáš na hovory? No, hele, já si myslím, že Lauren je trošku v rauši z tohohle toho nového zrcadla, který si přitáhla dobu a... no, teď ji probudí z toho... Kaš. Tak co, Lauren? No tak zbuď se už, zbuď se. Ty krása, to je fakt divný, jo, tohleto, to je jako hodně divný. Jo, zakryje to zrcadlo. Oh yes, to je dobrý nápad. Bum, Lauren se probudila z tranzu. No, výborně. Ještě se tam ta máma nepodívala, jo, teď by obě dvě dělali. Já vypadám trošku jak bezdomovec, dáme pánové, takhle neohlený, ale nedá se svítit, jo. Neodpovídala jsi mi prostě na hovory a tak dále, tak jsem se vydala tě hledat domů. Jsi v pohodě? No, nevypadáš, že to... neignoroval jsem tě, ne, ale ne. A už tam koukají obě dvě. Ty krása, tak co, příště přijde táta pro ně, nebo co se tady stane? Ne, nepřijde. No jo. So beautiful, tak krásný jste. Maminka taky vypadá docela dobře, jako jo, co? Ok, o týden později. Ne, oni budou nějaký prohnilí už, podívejte. Proč tam jsou slyšet ty mouchy? Já to nechci vidět. Nechci možná vidět ten jejich výraz, ale... jakože, ale no tak. Oni se tak dlouho koukali, že přestali jíst, pít a... ok, dobrý nápad docela, jo. Jednoduchý, dobrý. Dneska jsme tady, dáma pánové, zase o to, aby jsme si představili hru Shakes and Fidget. Spousta z vás ji zná, je to onlineovka, která je dost návyková a ne, kde trávím dost času, no. Shake je právě dost návykovej tím, že se tady rozhodně nebudete nudit a tahle ta hra vás připoutá k sobě, protože jsou tady podzemí, je tady hospoda, ve který se nacházejí různé eventy. No a když už mluvíme o eventech, tak se vám hlásí Atlas budoucnosti, protože ještě dva dny, 30. a 31. probíhá Halloween event, kde můžete se sbírat epiky. Jsou tady větší dropy na kameny, dřevo a tak dále a tak dále. Plus se otevírá od 240. levelu nová lokace s novýma příšerama. Tak je moc pěkně udělaná nová grafika celé hry, takže podzemí vypadá už trošku jinak. Samozřejmě, abyste poráželi vaše soupeře jak už v aréně, nebo právě příšery v hospodě podzemí, tak si budete muset kupovat dobrý věci v čaroobchodu a nebo ve zbrojírně. A potom, co budete mít výborný vybavení, se ho můžete otestovat například ve věži, která je samozřejmě od vyšších levelů, ale opravdu jo. Sbírejte zlaťáky v hospodě, fajtěte v aréně, a nebo si kupujte
za houbičky nebo za zlaťáky. To všechno vás čeká ve hře Shakes and Fidget. Já děkuju za sponsoring a my jdeme zpátky. Další film se jmenuje The Mermaid a je to, mám pocit, jako mořská pana? Něco takovýho? Něco na ten styl, jo? Takže ukáž. OK, baze... Co to pod ním plavalo? Plavčíku! Vypadá trošku, ne, to není plavčík, to je takový ten typický týpek ze zbohatlický rodiny, jo. Bazén, rozumíte, po párty, po flámu, ale to ještě neví, že ho čeká nějaká ta mořská pana dole. Tak, nekoukáme se pryč, jo. Tak, kde si to pro tebe? A co, bude pryč? Jo, humorná mořská pana, to nebude zabíjet přece, ne? Co, babe? Něco je v bazénu, no ty se, z tebe jde strach. Typická zlatá mládež, podívejte se na něj. No, tak ty tomu nevěříš, oka, oka. Něco tam je, něco tam je. No jasně, dej si sluchátka, to je úplně nejtypičtější chyba v hororech, aby si neslyšela, co se tady bude dít za masakry. No jo, hlavně, že si pouštíš písničky, ty seš fakt blázen jako. Blázen, dámy a pánové. Ale ne, ale ne. Ajajaj, už do něj strká, jo, už do něj strká a teď... To skončí špatně. Něco mi říká, že tady na ten plavec dopadne velmi... Ajaj. Má hezký outfit, co? Celý růžovej. O, oh, fuj ty zuby. Tak to je nechutný. Ty zuby jsou fakt nechutný, jo? A nikde. Co dělá furt? Jí se asi líbí ten týpeček, jo? Se ho vezme sebou do mořského světa. Jo, jo, jo. Dancuj si mezi tím, co ti tam umírá přítel, jasně. No, a je konec. A je konec, dáme pánové. Vážně. Bum. Tak a je po něm. A najednou, hele, podívejte, ona jak zázrakem se najednou, no jasně, sundá se sluchátka. Ty kráso, to je peklo tohleto, jo. Aha. Je, ona si myslí, že, jo, on má sundaný trenky a ne, nic. Ani to, že tam prostě není v tom bazénu nikde, tak to jí nepřesvědčí, ale myslím si, že... Mořská pana si pro tebe přijde, jo. Třetí náš horor se jmenuje Žíznivej neboli Thirsty a podívejte, týpeček lajkuje nějaký fotečky, no to se ti líbí, viď? A, o, oh, ok, opatrně, tohle to bude jeho přítelkyně, co tam děláš? No, ukaž mi telefon. Neukážu, neukážu ti telefon, protože jsem si prohlížel nějaký slečny, jo. Lajkoval jsem modelky, hezký, hezký, kdo to je? Nikdo, já jsem jenom scrolloval. A dokonce jí okomentoval nějaký fotky. Ajajajajaj. Je to joke, no to určitě. To určitě, to známe tohle. Joke, no jasně. Proč se směje takhle divně? Proč se směje takhle divně? Ne. Okej. Okay. Se žíznivej. Počkej, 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 počkej. Tak moment. Co se to tady... Okej. Okay. Kamo... Nechceš se napít něčeho třeba nebo tak? Já bych ti to doporučoval, protože potřebuju vodu. No, to potřebuješ asi. On se podle mě nebude moc napít, jo. Ale ne. Kámo, co se to děje? Tak takovýhle jsou všechny ženy, když lajknete jenom fotku a nic se nestane jinýho, jo, jenom lajknete fotku, tak přesně tohle to udělají, dáma pánové. Proto dávajte bacha. Taká. Hele, jako úplně to nejde, jo, to jsi se ještě nevšiml. Jasně, ale na zem se vylejvá ta voda, ty kráso. No jo, tvoje žena tě proklala za lajkování fotek na Instagramu, že seš na dosmrti žíznivej. Ani voda nefunguje, no jo. Žíž, tak mu to, vypni mu tu kladbu, ne už. To je blázen normální. Ok. Dobře, ani ta na té zemi mu nepomůže. Ne, vypadá to, že ne. Tak, už, prosím tě... Mohla bys mu to třeba povolit už? No jasně, hlavně, že ty se napiješ, viď? Ty kráso. To je normálně podlážena. No jo, jen se napij krystalický vody. Krásný, jo, krásný. Jak jsem řekla, seš žíznivej. Jak mu to řekla, úplně hnusně, ne? Pane bože. Okej. Okay. Okay, chápu, no. A týpeček umřel. Aha. Ne, tak ne. Tak ne, vypadá to, že přežil. No, dáma para, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, zadechte tady like, mějte se krásně a čau, čau, čau a užívejte Halloween.